Opis zaledwie dla mnie, panie, ja sam mam dwie... Dobra, bo... Ty zmrdzę! Ok, zdarzy co dzień, ja jestem Lord Hero, witam was na naszą dalszą rację, dnes se podívejme na Deathmatch, protože server zombie modu je plný. Kamo ne, to mi nesmíš dát, to já jdu radši do hajzlu, vole. Děkuji. Borec vůbec nevšímá. Ty zmrde! Nasrat! Oh, kde je někdo? O, oh, jejda! No, pardon. Ty skurvy ksichte. Ty hajzle, neviditelný parchant. Já bych ho rozsekal, kam on se teleportoval někam do hajzlu. Kam jsem takový... Really? Mezi nima já, vole. Dneska bych se rád podíval někam do prdele. Dobrý den. Tady se můžu procházet v krvi, víš co? Tady mi nikdo nic prostě neudělá. Ty je hodně dopadne, dobře. Počkej, hochu! Ach, už ho tam rozsekal, já ho chci zabít. Mělo. Já ho zabiju, čum. Tak to ne, ty vole! A, někdo tam jde. A, to bude parchant. Kámo, já mám lagy. Jestli mi padne, jestli budu mít 500 ping, tak buď tak rád, dámy a paní, to je prostě... Dámy a paní, mě holky nesledujou, takže... Kámo, že by měli? Po kom stříliš, kámo? Jo, aha, to se posral. Budeme tomu říkat dobrodružství, vole, z deathmatche, vole. Parej hochu. Pa, para, pa, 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 pa. Teď se chtějí... Zabil jsem bota, škoda, že to nebyl člověk. Už ovládá i CS-ku. Hoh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 
vole. No, měl štěstí chlapec, vole. Ať se skurvený, kámo, já vypáskám, vole. Ne, tohle by už byl normální člověk. Kámo, jak se nemáš rozeznat s těma lidma? Jak se tady máš domlouvat? Tady se nerozumíš s nikým, vole. Buď mluvíš s robotama, nebo s idiotama, který neumí ani česky, vole. Aspoň anglicky by mohl mluvit. Vím, že tady nikdo nemluví, že? Že tady mluvím jenom já. Kámo, se to... To nebyla lagama, to bylo skillem, jo? OK. To nebylo lagama, vůbec nemám... Kámo, ty vole. Tak... Tak kolik chceš, ty prchance zasranej? Skurovený bod, kámo, on je neviditelný, nebo neprůstřelný. Proč? Protože odezva je vysoká než... No proč? Tak ben zroste rychleji odezva než jakoby pérová. Je strašně divný, ty vole. Tak ben zroste... Ahaha, bych nechtěl dostat kámo, OK. Ty péro jedno skurvený, 189. Kámo, ale tak víš co, to... Hej, on mě nevidí, že... Co tady někdo utíral prdel, ne? Bot mě chtěl zabít. No tak to se mu nějak nepodařilo. No to... No to není možný. Máš štěstí, že zachránil tě bot. Jinak bys byl už tamhle někde v prdeli. Debilní vole umělá inteligence. Mě nahituje a on si mě vole odpálí. Já bych taky rád chodil s botem vole, nebo mu lezel za prdeli. By ho testoval okolí. Snaž se ty debile. Čum, pojď. Půjdeme spolu. On ten parchan chodí taky s někým. Pojď, vezmeme se. Výborně. Pojď kam. Nem, pojď. Kam jdete ale? Však počkejte na mě, já se tady bojím. Já se bojím chodit sám tady po dastu. Ty občas chodí úchylové. Tamhle jde na stromě. Ty debile, on mi tam vleze. Ty vole. Já jsem tady sám s botama, to si děláš kurva prdel. Tak mi ale snad pomůžete, ne? Kdo po mně? Oni nevědí, kde se. Kurva, ale už! Počkej! Díky. Ty parchante zasranej, vy hovada. Nikdo se ke mně nechce připojit, já jsem tady osamělý jezdec. Řek, jak to mám kurva dát, když si oni si tam střílejí boty, vole. Kde jsou ty parchanti? Tak proč tam míříš, já myslím, že tam někdo je, vole. A tak ty asi neumíš přemýšlet, když jsi to robot. Že? Debil! Výborně, zabil si někoho idiotskýho.
Já bych prosil nějakýho hráče, tady nikdo není, vole. Víte zase... Oh, tak to byl kill, vole! Vyřiď ho. No tak, vole, tak jdi do píči, kam, já ti pomáhat nebudu. Ty to zvládneš sám. Oh, on tě dal noskop. Dáme piču zvolit s autolamou. Hovaro, ještě jednou takhle půjdeš. A dostaneš písem. Co tam je toto hovaro skurvený, jak chtěl jít ze zadu? Myslím, někdo otíral prdel vozeď. Tam sjížděl, ty. Nesmí mě za... Kamu, oni mě zabijou. Haha, ty... Míře mu na hlavu a nedostane ani hit. Kde je ten Soros 2, prosím? Kurva, ty hovaro skurvený. No, tak kámo, ty jsi úplný debil, ne? Vypatovaný, že to... Čau. Jde do prdele. On asi nemá sluchátka, nebo já nevím. Nebo nemá oči a nečumí na mapu. Honí se na Bčku. It's big, guys. Do prdele. Dík. Zachránil jsi mi život a teď mi ho chraň pseudo. Ty vole, to není možný! To není možný! Ty vole, profesionální zápas. Očkej kurva, ty hovar. Kam víš, to je čuráček, víš co? On si, vole, buzíček honí perko, vole, tam má CTčku, vole, a pak si vyběhne, vole. No, tak ty jsi se asi posral, kámo. Vidíš, to je čuráček, vole, on si běhne, počká si, buzíček skurvený, vymrdlený čuráček. Já bych mu rozkopal hlavu. Já nevím, jak vy, ale já tady ten názor mám. Vidíš, zase si počkej, kam, co je, proč se všichni při... No, to máte štěstí. Zbláznil, ne, ty vole. Zabo! Hovado! Bote! Ty jsi skupil LPčko. Jsi debil, ty vole. Musíš takhle. Musíš to rozjet. Musíš rozjet, tu... Počkej, počkej, já nemám přebyto. Ty hovado, pojď sem! Jo. Čuráci si tam, vole, na midu, vole, honí park.